pár minut pro M plus M, pro Martina Smiloně. Hezký večer, posloucháte Country Radio a to je dobře. Je to jen asi měsíc, co jsem tu hned dvakrát vzpomněl na zajímavé dění v galerii umění proti rakovině v Praze 1 v Anenské ulici. A dnes se od ní odrazím v řeči zas. Protože tam jsem poznal Alenky. Srozumitelněji, poznal jsem Alen, spolek žen, které se léčí nebo se vyléčily z onemocnění prsu. Některé z nich tam chodí na moje téměř už pravidelné čtení ze zajímavých knih. Jsou vnímavé a veselé a co hlavně jsou čilé do života a posílají mi svůj čtvrtletní magazín Listy Alenu, z něhož se dovídám, co všechno dělají, aby se jim dařilo. A to mě na mou duši udivuje. Spolek si založili už v červenci roku 1993, takže letos oslavují 30 let jeho trvání. Díky jemu a jeho sponzorům mohou plavat, cvičit, procházet se, a to často nejen tak volně, ale i tematicky, vzdělavatelsky, pořádat výlety, rekondiční pobyty, různé turnaje, například v minigolfu, ten proběhl letos v březnu. Kdybych vám tu měl všechno vypočítávat, potřeboval bych mnohem víc času než mám. Ale zmíním se aspoň o něčem v blízké budoucnosti. Ještě tento týden v pátek pojedou vlakem z Prahy do Kouřimi, prohlédnout si tamní arboretum. V červnu zamíří pro změnu autobusem do Stříbrné Skalice a k rybníku Propast. V červenci plánují cestu, a to mě zvlášť zaujalo, protože jsem tam kdysi učil ve škole, cestu do Nového Knína, královského zlatohorního města, do muzea zlata. Projdou se kolem říčky Kocáby a pak se půjdou osvěžit do Malé Hraštice ke kapličce, odkud je vlak vrátí do Prahy. A tak dále, a tak dál. Hodně se toho děje v jejich výtvarném kroužku. V únoru byli ve skanzenu v Kouřimi na staročeském masopustu. Chodí spolu na koncerty, na přednášky. Výčet jejich činnosti je bohatý a statečný. Radostné je i číst na zadní straně Listů Alenu loga a jména těch, kdo je podporují, úředních míst i soukromníků. Zkrátka a dobře, mám za to, že i ti, jichž se zdravotní problém netýká, a řeknu raději pokorně zatím, měli by vědět o jiných, kteří a které s nemocemi zápasí, ale nehodlají se vzdát. Aby jim drželi palce i malíčky a pomáhali, mohou-li. Domovskou adresu Alenky mají, to jistě nemůže škodit, řeknuli, Alen ZS Rafaelova 1999/5, poštovní směrovací číslo 100 00, Praha 10, Strašnice. Písničkový pozdrav jim posílá Martin Žák. Znáš ten požehnaný den, zůry snášel se k nám posvátný cit, a v tu chvíli já mohl s tebou snít. Ruka osudu nás vedla. Tvé mládí neví, co je čas. Tíha roků mých se nedá už skrýt. Přesto nemůžem se rozejít. Každý okamžik je věčný. Říkáš, že i v pláči
jsi šťastná. Smíchem slzy skrýváš, já vím, stane se, co se má teď stát. Když sníš, tak splní se ti každý z tvých snů. Neměj strach, že jednou zapomenu. Každý okamžik je věčný. Pláči, jsi šťastná. Smíchem slzy skrýváš, já vím, stane se, co se má teď stát. Když sníš, tak splní se ti každý z tvých snů. Neměj strach, že jednou zapomenu. Každý okamžik je věčný.